Tak schválně, Prahu čeká přelomový rok, do prodeje jdou tisíce nových bytů. A tohle je samozřejmě docela zajímavé pro nás, pro všechny, protože ceny, ceny nemovitostí jsou určitě zajímavé pro nás lidi, kterým je kolem 30 let a chtějí žít v Praze ve velkých městech. No on takhle, ve skutečnosti, ve skutečnosti ceny nemovitostí neklesají úplně jako Řekněme, není to, nem, nem, nemáme nějaký klesající trend ve většině místech. Samozřejmě, když máte nějaké menší vesnice, u kterých prostě skončil řekněme průmysl, který tam byl svého času nějakým způsobem tlačen, tak ty ceny můžou jít docela, docela dolů. Ale uh, ceny nemovitostí i mě překvapilo ve městě, z kterého jsem já, tedy z Chorova u Karlových Varů, což je, což je město, které je, uh, jak bych to řekl, v krásném já to já velice, rád, velice rád vždycky ukazuju, a moje, původní, moje původní bydliště, jenom kvůli tomu, aby mi lidi neříkali, že jsem Pražák. Jo? A tak samozřejmě, když si všimnete této krásné lokali, lokality, jo, kde z nějakého důvodu je velké množství odkryté půdy, skoro jako kdyby se tady těžilo hnědé uhlí. Jo? tak tady tenhle, ten, tady tenhle ten region a není úplně jako řekněme tak jako populární v současné chvíli, protože samozřejmě dochází k uzavření jednak částečně Sokolovská úhelna není už tak jako lukrativní, jak bývávala a zároveň tady máte třeba Vřesovou, což je a, což je místo, které samozřejmě patří jako opět Sokolovské úhelně a tohleto místo se bude také jako nějakým způsobem zavírat a velké množství právě lidí, kteří žijí ve městě jako je Chodov, tak pracovali buď pro Sokolovskou úhelnu tady, anebo pro Sokolovskou úhelnu tady, anebo pro porcelánku, která je tady. Jo, jak v, u, v ulici u Porcelánky, že? Ale přesto, i když se dějou tyhle ty věci, tak cena nemovitostí v tomto městě, ačkoliv lidé v tomto městě umývají, tak stejně roste nahoru. Takže jako nechápu úplně, jak to, jak to funguje, protože ekonomicky bych předpokládal, že když budou, když budou zavírat prostě pracovní místa v blízkosti, takže by to mohlo vést k tomu, že cena, cena bydlení klesne, tak ne, stejně, stejně, to roste nahoru. Takže fakt, jako, fakt mám pocit, jako, že když, když žijete někde, kde cena nemovitostí klesá, tak jako musí, musí, docházet fakt nějakým velkým problémům v té lokalitě. Každopádně nikde ale neroste cena nemovitostí tolik jako v hlavním městě a potom v druhém největším městě, které se jmenuje... Někdo tady bylo... Uh, Brno, ano, ne, v Brně. Takže, takže v druhém největším městě, Brno, fakt se tak jmenuje, to je zajímavý místo. Já jsem ještě nikdy jsem neslyšel tady o tomhle místě, jak tě to překvapilo. A každopádně, a samozřejmě, že jsem musel. No, a každopádně, v tuhle chvíli v Praze máte vlastně průměrnou cenu za metr čtvereční, za metr čtvereční a přes 100 000 korun což nejsou samozřejmě malé ceny, a i v tom městě, které se nazývá Brnem, tak momentálně uh, metr čtvereční stoupil na 83 tisíc průměrný. Samozřejmě uh, můžeme samozřejmě si s uříct, říct, že v centru v centru uh, i takového města, jako je Brno, uh, budou byty poněkud dražší, než, než samozřejmě na nějakých krajích, kde žijou takový, takové elity národa, jako třeba uh, ministrně Schillerová. A to, co, to, co, chci tedy dál, dál, říkat, je to, že ceny žene v Brně podle developera dlouhodobě nahoru, především nedostatečná výstavba. A tak, jak víme, Brno je takové roztáhlé a tak, ale pozitivní právě věci aspoň ta, že tady skutečně jsou tady nějaké novostavby, a je tady velké množství prostě vlastně novostaveb, takže by to mělo znamenat, že to ceny v žádném případě nepo, nepo, nepotáhne dolů, ať bychom si říkali, že čím víc bude staveb, tím víc, tím poklesne cena bytů, tak problém tady máme i v tom, že mnoho staveb může být skupováno lidmi, kteří je berou jako investiční. Protože skutečnost je ta, že Praha a překvapivě i Brno má před sebou pravděpodobně docela dobrou budoucnost a to znamená, že se vyplatí koupit nějaký byt investičně. Vy víte, že ten byt rozhodně nepůjde cenou dolů a hlavně v novostavbách, protože když kupujete nějaký třeba byt ve staré stavbě, tak je nutné myslet na to, že ta stavba nemusí existovat do nekonečna. Že mnoho lidí právě má, má zakořeněno takovým tím, jako, že nemovitosti vždycky jako porostou na ceně a prostou rozhodně na ceně, ale problém máte v tom, že v mnoha případech není nezbytně ta cena v té nemovitosti samotné, ale kolikrát v pozemku. Jo, takže z toho důvodu je samozřejmě dobrý kupovat nemovitost s pozemkem, že jo, protože v, tudu v centrech města třeba že jo, můžete předpokládat docela dobře, že hodnota pozemku vždycky poroste nahoru a tudíž hodnota celé nemovitosti v tomhle ohledu poroste nahoru. Že? Ale nějakýho, jako, když, budete mít, když budete mít byt v polorozpadaném baráku, který se nejspíš jednoho dne bude bourat, jednoho blízkého dne, tak samozřejmě jeho investiční cena nebude tak vysoká že v tu chvíli. Ale když máte novou stavbu, která mě měla vydržet prostě dalších pár desítek let, tak se dá předpokládat, že ta hodnota půjde dále nahoru. A Martina, a kolik máš ty zakoupených bytů? Ani jeden, protože nedisponuju ani náhodou financemi k tomu, abych mohl koupit byty. Protože sakra. No a to, co, to, co ale z tohohle toho víceméně, co z toho plyne, je, že některé z těchto těch bytů budou koupeny lidmi, kteří to vidí jenom jako čistě investičně a nezbytně ani nebudou tyto ty, ty byty pronajímat, protože můžou vidět prostě určitou jako ztrátu v tom, že ten byt můžou lidi poškodit, jo? což by bylo, což je ta nejhorší varianta ve své podstatě, že máte prostě hromadu bytů, který Máte prázdný baráky vlastně, máte prázdný baráky, lidi nemají stále kde bydlet, ale je důležitý, že byty jsou prodaný, jo? což je, jak říkám, jako nejhorší, nejhorší možný scénář tady tohleto. Školy, ale, ale zdá se, že aspoň jako lidé skutečně kupují teda byty na, na, na to, aby v nich žili, anebo aby je když tak pronajímali, což Není, není, úplně příšerný, není úplně řešení tady tohoto, protože aspoň člověk, který má teda ty prachy, že chce investovat do toho, aby nějaký jiný byt pronajímal, tak to znamená, že skutečně aspoň v tom bytě někdo bude bydlet. Jo? Takže to není, to není žádná jako příčerná věc. A to, co mě zaujalo ale hlavně, je, že se plánuje výstavba, výstavba v Praze, v takzvaných teda brownfieldech, Jo, což budu předpokládat v tomto případě. Jednak to jsou teda místa, která jsou... Která jsou Velká místa, ne úplně v centru Prahy, ale rozhodně prostě v něčem, co já bych nazval Praha, protože já samozřejmě miluju to, když někdo řekne, že je. Tyjo, ten, ten Google je strašný práskač. No, a já teda absolutně, absolutně miluju, když lidi řeknou, že jsou z Prahy, a potom zjistíte, že jsou z Prahy takovým tím stylem, jako když já jsem žil na západě Čech, že jsem byl z Prahy. Jo. To znamená, že jako jejich, aby se dostali do centra, tak to stále trvá tak to stále trvá nějakých, jako nějakou hodinu, hodinu, hodinu a 15 minut. Jo. Což jako nevím, jestli v tu chvíli jako jsou lidi skutečně z Prahy. Ale a samozřejmě v Praze jsou, jsou lokality, které dříve sloužily jako, jako určitý a, ne určitý sloužily jako industriální část. Můžeme tady hovořit třeba jenom se tady hodím tohle, abych najdu správně kolbenku za chvilku. Jasně. Tady máme Kolbenova, kde tady máte prostě jako industriální industriální část, která je relativně blízko prostě jiné obytné části. A je to místo, který je na metru, že Máte místo, který je na metru, na tramvajích, na všech jako důležitých věcech a ve skutečnosti tady máte takovýhle krásný povrch, jo? Jakože to, to znamená, že prostě místo, kde by normálně se dalo krásně jako existovat, jo? Tak prostě je prázdný povrch, na kterém akorát jako máte tady zničený strom a nic, nic dalšího. Jo. Takže se tady plánuje přesně výstavba. Jo. Tady pra, přesně plánuje výstavba, jak už tady můžete vidět, že i probíhá prostě, protože tyhle ty plochy jsou absolutně k ničemu prázdný a, a můžou sloužit skutečně na nějaké jako mnohem lepší a na mnohem lepší žití do budoucna, že jo? kdy máte jako dobrý plochy na metru. Na metru. A jinak, protože samozřejmě nedává moc smysl, je takový jako obecný velký problém je u mnoha měst, aspoň jako mnoha zahraničních měst, je takzvaný ten to, když vám roste zbytečně jako do široka město, jo, protože vám roste tak do široka, že nakonec to znamená, že skutečně jako lidi jsou stále technicky vzato v Praze, ale jsou 50 km od centra stále technicky vzato v Praze, jo. A což není tak dobrý, jako když máte skutečně jako nějaký nevyužitý plochy, které jsou zbytečně prostě zabíraný, zabíraný industriálníma, a, jako že jsou industriální pozemky, na kterých jako skutečně se nic neděje a ležejí tam prostě absolutně zbytečně. Takže chystá se právě výstavba na těchto těch místech, což by mělo docela dost vyřešit. A samozřejmě dost by vyřešilo, kdyby jsme zničili historický centrum kompletně. Tyho. Jako třeba tady tyhle ty baráky. Tenhle ten blok baráků je zbytečný. Ne, takže to by bylo hodně nepovědět populární, ano. Ale což mimochodem, to je jedna z důležitých věcí, o co si musíme uvědomit, proč. A jedna, jedna věc, která také jako brání do nějaký míry výstavbě, tak je ano historické centrum. Tak je historické centrum, který komplikuje věci, protože přesně tady tyhle ty budovy, jo, vy nemůžete zbourat a postavit tam nějaký mnohem lepší jako a výško vyšší výš, věci a, a to je kvůli tomu, že prostě ten důvod, proč je historický centrum populární, že? a proč lidi do něj jezdí, a proč celá Praha může mít jako turismus na této úrovni, je ten důvod, že to historický centrum vypadá přesně takhle. Jo? To znamená, že vy, když uděláte. Jo, že vy když uděláte nějaké jako zásadní změny tady v tomhle tom, tak tím jako, takže kdyby vy jste změnili váš barák a někdo jiný změnil barák a někdo jiný změnil barák a někdo jiný změnil a takhle začali jako ty lidi měnit, no, tak najednou ta historická hodnota celá jde níž a níž a to znamená, že s ní by klesal i ten tu, turismus tady v tomhle Jo, Takže to, to znamená, že vaše akce změny vašeho baráku, i když je váš, by vedla k tomu, že ostatním lidem by klesala hodnota, že jo. A to je, to je samozřejmě takový to problematický, že jo? takže nemůžete jenom říct, jako že, že, vaše věc je jenom vaše věc, protože to celkový okolí dělá tu hodnotu. Jo? A to samozřejmě jako sabotuje do nějaký míry výstavbu. Že jo? A my, my, to musíme, to, my to musíme jako tímhle stylem tolerovat, protože ano, mnoho životů závisí přesně na tomhle. Ale protože aby právě hromada cizinců uh, zvedají spotřebu tvrdého alkoholu, právě kvůli tomu, aby mohli běhat mezi těma těma budovama. No. Je to zvláštní systém, to jo, v mnoha případech, ale je to tak, no, že věci, než žijeme ve společnosti, to je ta hlavní myšlenka.